Ahoj, jsme v Praze, v Letňanech, v jediném větrném tunelu v České republice. Tenhle víkend tady probíhá 10. otevřené mistrovství České republiky v indoor skydivingu neboli létání ve větrném tunelu. A co nás čeká? Přes 100 závodníků z 11 evropských zemí změří své síly v 5 disciplínách, které vám v průběhu tohoto videa postupně představím, stejně tak jako indoor skydiving jako takový. Tak jdem na to. A kde se bude závodit? V proskleném větrném tunelu, který je vysoký 14 metrů, široký 4,3 metrů a vzduch v něm proudí rychlostí až 270 km za hodinu. Ale nejdříve je potřeba všechno připravit. Vše je připraveno a odstartujeme to dynamickými disciplínami. Dynamické disciplíny přišly až s příchodem větrných tunelů. Můžou lítat jednotlivci, dvojice a čtveřice, využívají celý prostor toho větrného tunelu. A víc vám o tom řeknou sami závodníci. I'm from Switzerland and I compete at Czech Open for the first time actually. I fly in dynamic. There is actually 2 disciplines there. It's 2-way dynamic, 4-way dynamic. It's a category where you fly vertically, horizontally, you fly all angles in the wind tunnel. It's a sport, it's physical on one hand, but it's also a mental challenge, like compared to running or something where you just run and you have a time at the end. Here you also need to remember stuff, you need to fly those different patterns. I like that combination, and then I also like the community. 1, 2, 3, yeah. What I realized after a couple of trainings, it's like a full body exercise. Like when I do a training with my teammate, the next day my body feels like every muscle was used. I feel sharp after it. I make somehow a living out of it because I'm a shareholder of Windwerk, the wind tunnel in Switzerland. But actually my main job is IT consultant. It's like split. I think I flew around 300 to 400 hours so far. Můj taťka je parašutista a já jsem to chtěla dělat taky ten parašutismus, ale ještě jsem nemohla, že jsem byla malinká, takže mě táta dal sem do tunelu. Já lítám v kategorii dynamických dvojek a čtyřek. Lítám asi 8 let. Mám přibližně nalítáno 70 hodin, ale přesně to nevím. Lítání mě neživí, ještě studuju na základní škole. Závodění mě baví hodně, ale ten stres je takovej nepříjemný, no, že se mi to moc nelíbí, ale potom ta atmosféra okolo je moc hezká.
Další disciplínou je Formation Skydiving 4-way. Tato disciplína byla převzatá z parašutismu. Čtyřčlenné týmy létají na břiše. Létají předem vylosované formace, které musí předvést během 35 sekund co nejvíckrát a rozhodují body. Lítáme FS4, je to v týmu, jsou tam různý tvary a bloky a ty se většinou rozhlasují a ty jsou jako už předvolený a podle nich jako to musíme zalítat. Mám nalítáno tak 70-80 hodin, lítám už 5 let. Lítáním se neživím a studuju na průmyslovce, obor technický liceum ve druháku. Tak jak jsem byla mladší, tak jsem se jako ze začátku bála. A potom, jakmile jsem tam vlezla do toho tunelu, tak to najednou bylo úplně úžasný. Na lítání mě hlavně baví to, že si vždycky vyprázdním hlavu. Vyčistím jako myšlenky, nemyslím na nic a jako věnuju se jen tomu sportu. Lítání v tunelu mi samozřejmě jako zlepšilo reflexe třeba, nebo přemýšlet jako vůbec jako o týmu, jak komunikovat s lidma a tak. V roce 2020 jsme se připojili k celoevropskému projektu pro letce s handicapy s názvem Vintana Handyfly. Tím vlastně vznikla disciplína s názvem Handyfly Race. Mezi závodníky jsou například vozíčkáři, kteří používají pro let v tunelu speciální ortézy. Jsou tam i závodníci s chybějící končetinou nebo například letci, kteří se potýkají s následky mozkové obrny. Lítám v kategorii Handyfly, což je vlastně jediná kategorie pro postižený lidi. Různý postižení v jedné kategorii s tím, že potom máme daný koeficient podle teda toho, jak jsme postižení, někomu chybí končetina, někdo je na vozíčku. Máme 4 body A, B, C, D i v různý vlastně výši toho tunelu, takže musíme během letu měnit i výšku. Úkolem je zalítat tu sestavu za co nejkratší čas a správně. Lítám asi 6 let a nalítáno přesně nevím, ale 20 hodin to určitě bude. Poslední 3 roky jsou tam i nějaké závody, takže v tom období lítám častějc a potom přes rok teda zase tak nějak jako odpočívám, šetřím na to nějaké finance. Tohle je opravdu jenom moje hobby, ve volném čase si strašně jdu ráda zalítat. Vlastně mě to vystřelí úplně do jiného světa, jako trošku mimo realitu. Lítání ve větrném tunelu bych každému doporučila. Ještě bych možná doporučila, ať to radši zkusí ve 2 a více lidech jako banda sem přijít, protože vlastně ten zážitek je umocněný. Fyzické lítání v tunelu pomůže nám handicapovaným strašně moc, protože my vlastně v toho zapojíme i ty zbytkové svaly, které v normálním reálném životě vlastně nemají šanci se zapojit a můžeme nějakým způsobem aktivovat. Pro nás handicapovaný prostě bomba. Lítám přibližně rok a půl, tohle to jsou moje druhé závody, neživím se s tím, je to můj velký koníček a dělám ho proto, že kromě úžasného pocitu znášet se ve větru, tak je to pro mě skvělá rehabilitace. Dostala jsem se zprostředkovaně přes tandem, pro mě to byl naprosto life changer. Můj tandem pilot mě vlastně přivedl k tomu, že bychom mohli lítat spolu v tunelu. Mám nalítáno přibližně 10 hodin. Já jsem závodila v motoristickém sportu, takže připomínka toho adrenalinu je úžasná. Neskutečný pocit toho,
že i když člověk je na vozíku, tak prostě tady tu volnost může zažívat a užívat si v podstatě volného pohybu ve vzduchu. Důležitou součástí každých závodů jsou samozřejmě rozhodčí. A vzhledem k tomu, že máme několik disciplín, kde se hodnotí různé parametry, máme hned několik panelů rozhodčích. A blížíme se do finále. Tohle jsou letošní vítězové. Doufáme, že se vám video líbilo, že jsme vám tento mladý sport trošku blíže představili a přijďte si to vyzkoušet. Létat může opravdu každý.